Zavři oči. Něco uvidíš. Za tímhle kopcem, když se podíváš víc do dálky a trošku vpravo, žije v krásné zahradě ve skromném domečku jedna rozmrzelá, věčně nespokojená zahradníkova dcera. Hledí na svět s vráskou na čele. Nic se jí nelíbí. Když svítí sluníčko, svítí jí do očí. Když prší, prší jí za krk. Všude je bláto a zašpiní si střevíce. Polévka je vždy příliš horká, zmrzlina příliš studená. Ptáci jí jsou svým skřehotáním otravní. No zkrátka nic na světě pro ně není dost dobré. Zahradníkově dceři ve vsi neřekli jinak než šťovík, protože byla taky tak kyselá. No nebo možná proto, že se neustále tvářila tak, jak se tváříte, když sníte šťovík. Zahradník se ženou přitom byli docela jiní lidé. Radovali se z každé nové rostlinky a poupěte, které se chystalo vykouknout na svět. Jejich dcera však žádnou takovou krásu světa neviděla. Co s ní, povídají si jednoho rána zahradník se ženou. Zahradníkova žena jen pokrčila rameny. Po chvíli přemýšlení se však přece jen v jejich očích zablesklo. Že by nápad? Muži můj, povídá zahradníkova žena, co jedová bába z vršku. Jedová bába z vršku, polekal se zahradník. O té se říká, že za své služby chce to, co je ti v životě nejcennější. Ano, zamračila se zahradníkova žena. Nejcennější jsou nám naše květiny. Co bychom však pro svou dceru neudělali? Pojď muži, zabalíme ti věci na cestu. Musíš za bábou. Květiny si vypěstujeme nové, uděláme novou zahradu. Za úsměv naší dcery to stojí. Zahradník rozhodně kývl a sesbíral své staré tělo ze židle, že se na cestu vydá hned. Žena má pravdu. Na světě jsou nám nejcennější naše květiny. To je velká oběť. Ale pokud bába z vršku pomůže. Nedokončil myšlenku a žena mu do ruky strká ranec s buchtami a teplý svetr. Na vršku fouká, ať se nenachladíš, řekla žena a už strkala svého muže ze dveří. Zahradník se na ní starostlivě podíval, nic neříkal, jen ji políbil na čelo a chtěl se vydat na cestu. To rozhodnutí bylo tak rychlé, myslel si zahradník, když tu zaslechl svou dceru z okna jejího pokoje. Náš šťovík vstává. Mami, ti kohouti jsou tak otravní, peři na mě kouše. Skoro jsem nespala, v noci tu kvíleli komáři, já mám hlad. Zahradník povzdechl. Dceřino lamentování dopomohlo k tomu, aby se rozhodl definitivně. Žádné ztrácení času, jde se za bábou, řekl směrem k rozkvetlé zahradě, pohladil růžový keř po květech a jeden utrhl. Opatrně jej vložil do kapsy. Snad na památku. Při představě, že tam již brzy nebude, se mu zalesklo v oku. To slza se vloudila do koutku a spěchala vyrazit na cestu společně s ním. Zahradník si zakázal přemýšlet. Na nic se neohlížel a šel rovnou za nosem, tam na vršek, kde fouká vítr tak mocně, že tam nežije žádná živá duše.
až na jedovou bábu. Možná není živá duše. Říká se o ní, že je jí už 1000 let. Že je to stará čarodejnice. Má bradavici na nose a zkažené zuby. Její smích připomíná žabí skřehot a místo rukou má slepičí pařáty. To svědčí o tom, že je to skutečně čarodejnice. Zahradník se brodil močály a prodíral se hustým křovím. Čím výš byl, tím větší měl strach. Vrátí se domů živý? S větrem, který se zvedal víc a víc, ztrácel všechno své odhodlání. S myšlenkou na ženu a představou úsměvu na tváři jeho dcery se však vůle dojít do cíle zase vracela. Pomoz mi, Bože, najít sílu, říkal si zahradník, když ho krutý vítr už podruhé povalil na zem. Část cesty byl vichr tak nesnesitelný, že musel zahradník postupovat vpřed po kolenou. Jsem na cestě sotva hodinu a už teď jsem tak unavený, že ani nezvednu nohy. Jak daleko to k bábě ještě může být? Bábo! Jedová bábo! Jedová bábo z vršku, kde jsi? Zakřičel zahradník tak nahlas, že přehlušil i vítr. Tu najednou vítr ustal. Zadýchaný zahradník slyšel jen tlukot svého srdce a náhle před ním něčí nohy. Zahradník, ležící na zemi v hromadě listí a jehličí, zvedl oči. Babička. Jakási babička stojí před ním, drobné rty, bílé vlasy a oči plné lásky a všeobjímající moudrosti. A co pak si přeješ, zahradníku? Zeptala se stařenka. Promiňte, babičko, zastyděl se zahradník, že tu tak křičí. Hledám jedovou bábu z vršku. No povídej, proč pak mě hledáš? Řekla zahradníkovi a podala mu ruku, aby mu pomohla vstát. Vás? Polekal se zahradník. To vy jste? Nedořekl větu a stařenka pokývala. Ale vy, koktal zahradník, vy nemáte místo rukou pařáty, vy nemáte bradavici a vůbec nejste ošklivá. Děkuji ti za tak milý kompliment, mládenče, usmála se babička. Já nevěděl zahradník, co říct. Já už nejsem žádný mládenec, babičko. Oproti mně, ano, mladý muži. Babičko, já vás vyhledal kvůli mé dceři. Je nešťastná. Nevidí krásu světa, na vše kolem se jen mračí, je pořád nespokojená a nic jí není dost dobré. Chtěli bychom jí se ženou pomoci. No dobrá, pomůžu tvé dceři, ale přinesl jsi mi něco za to? Zahradník se zastyděl. Vše o jedové bábě zatím byly povídačky. Ani ho nenapadlo, že má něco přinést. Myslel si, že si za své služby vezme jeho zahradu, protože ta je mu přece nejcennější. No, peněz nemám, babičko, chtěl se omluvit zahradník, ale v tu chvíli ucítil v kapse květ. Snad jen růžička by vám mohla udělat radost. Babička se usmála. Zavedla zahradníka do své chaloupky. Byla skromná, ale čistá a útulná. Všude kolem voněly léčivé masti a byliny. Nalila zahradníkovi horký čaj, aby se posilnil na zpáteční cestu. Tu máš, řekla babička a postavila před zahradníka jakousi rouru se sklem na konci. To je krasohled, zahradníku. Podívej se do něj. Zahradník se podíval a najednou samým údivem nemohl popadnout dech.
Krása střídala nádheru a s každým dalším otočením jakoby tisíce andělů a jejich záře vstoupily do jeho očí. Spatřil jsem samotného Boha, babičko. Dej krasohled své dceři. Jestli ani to jí nepomůže vidět krásu světa, víš, jakou cenu mi zaplatíš? Zahradník se polekal. Dáš mi to nejcennější, co máš? Tak přece, pomyslel si zahradník. Nezaváhal ale. Kývl na babičku, mlčky vzal krasohled a honem z vršku zpátky domů. Když přiběhl domů, jeho žena neskrývala překvapení, že je zpátky tak brzy. Manžel jí vše vypověděl. Jak je stařenka moudrá a nemá žádné pařáty. A jakou nádheru spatřil v krasohledu. Žena nevydržela a hned se musela přesvědčit. Skutečně. Božská krása. Jako naše květiny, řekla se slzami dojetí v očích. S velkou vážností a očekáváním dali krasohled do rukou své dceři. Takovou krásu nemůže nevidět, řekla zahradníkovi žena. Dcera zvedla krasohled k očím a podívala se dovnitř. Chvíli zaujatě nedýchala a točila jim na všechny strany. A snad i nepatrný úsměv se jí objevil na tváři. Náhle však krasohledem mrskla vší silou o zem. To je pořád to samé dokola, nějaká sklíčka a navíc mě z toho bolí ruka. Země se zachvěla. A nad hlavou zahradníkovy dcery se zjevil obličej stařenky. Její starý, ale moudrý hlas řekl smutně. Je mi líto, zahradníku. Díky své dceři přijdeš o to nejcennější. A tím je tvoje dcera. Hlas dozněl a zahradníkova dcera se proměnila v lišku. Plachá a vzteklá zároveň, zasyčela na své rodiče a vyběhla z chalupy ven. Cestou ještě šlápla na střepy z rozbitého krasohledu a poranila si tlapku. Utekla hluboko do lesu, krvácela. Měla hlad a každý chlup promočený. Schoulila se v keři a dala se do zoufalého pláče. To zoufalé liště vzala k sobě stařenka z vršku. Když se liště uzdravilo, začala ho stařenka učit, jak spravedlivý život je. Co dáš, to i dostaneš, říkala jí babička. Liště si muselo obstarat potravu samo. Zakoušelo nebezpečí lesa i sílu větru u chaloupky z vršku. Každý den bojovalo o vlastní přežití a jen díky babičce mělo kam složit hlavu po náročném dni. Stařenka se k lištěti chovala jako k příteli, ale nic mu nedala zadarmo. Až jednou liště usnulo u krbu, babičce v klíně, a nechalo se hladit její drsnou rukou. Tu zadívalo se babičce do očí a v těch svých mělo slzy vděčnosti. Za pohlazení. Za teplo, které od ní dostalo každý den. Tu babička zašeptala slova, která proměnila liště v mladou dívku. Dívce se zračila vlídnost ve tváři a pokora jí semkla rty. Běž, malá, řekla jí stařenka. Běž a vrať se k rodičům. Řekni jim, že dnes už vidíš krásu krasohledu. Že je v každé květině, v každém lístku i sněhové vločce. Že je ve vodě i ve slunci. Běž, malá, a vrať jim, co si jim svou rozmazleností vzala. Však i oni už dávno vědí, co je pro ně v životě nejcennější.